Čau, chtěl jsem vám jenom popřát krásný, šťastný a veselý Vánoce zase tady od stromku, jako už každoročně. No a říct vám jenom, ať se vykašlete na vánoční stresy a schony a hlavně ať jste v klidu chvíli, ať máte pohodu, ať jste spolu a užíváte si taky nějaký volno občas. No a moc vám chci poděkovat za to, že jste byli celý rok se mnou, že jste lajkovali, že jste koukali na videa, že jste nastavovali odběry, i když třeba se vám úplně všechny videa nelíbí nebo vám úplně nepomůžou, ale ten odběr nastavíte, tak to je na tom to největší super a já vám za to moc díky a doufám, že budete koukat nadále i v novém roce samozřejmě a že budete stejně tak aktivní a já se budu samozřejmě snažit, aby videa byly co nejlepší a zase lepší a lepší a hlavně taky, aby vám pomáhali, pokud možno. No tak jo, tak já tady nechci moc dlouho kecat, určitě se mezi svátky koukněte i na videa, mám jich na ICD ty už 130, nebo víc jak 130 asi, no a na tom druhém kanále trochu míň, ale jsou tam taky. Tak jo, mějte se moc krásně, přeji vám krásný, šťastný, veselý Vánoce, no a všechno nejlepší a do nového roku a uvidíme se v novém roce zase u nových videí. Zatím čau.